Hezký den. Potřeboval jsem si vyčistit auto, respektive začal jsem to dělat průběžně a scháněl jsem nějaký malý vysavač jen tak do ruky, který bych mohl použít a rozhodl jsem se, že vyzkouším toto zboží z Číny samozřejmě, jak jinak, a pojďme se na to podívat. Takže takhle ten produkt vypadá, není to vůbec ničím zajímavý, je tady klasika filtr a spoušť a nabíječka. První, co řeknu, je, že problém té nabíječky je tenhle. Jak můžete vidět, tak tohle je dost nešikovný, a to z toho důvodu, že zase musíte schraňovat další typ nabíječky navíc. Kdyby to bylo USB-C nebo micro USB, bylo by to 100krát lepší. No, co se dá dělat? Nicméně budu trošku předbíhat, ale tohle je asi aktuálně jediná nevýhoda, kterou s tímhle produktem spatřuju. A ostatní už budou klady. Tak pojďme na to. Zboží má tady několik víc nějakých nástavců. Popravdě tím se zabývat moc nebudu, protože mě ani moc nezajímaly. Pro mě byl podstatný tento nástavec a to s tím kartáčem, abych s tím mohl vyčistit auto, sedačku, spáry, lištičky, prostě nějaký ty běžné věci. Zároveň jsem chtěl něco malinkýho, lehoučkýho, abych nemusel na každý čištění takhle solo tahat nějaký větší vysavač, takže toto splňuje. Tady máme nějaké technické informace, které popravdě asi nás vůbec nezajímají, takže to můžeme zahodit. A pojďme si ukázat v praxi, jak to vlastně teda vysává. Tak pojďme se teda podívat, jak to vysává, jenom aby bylo jasno. Tak tady ty větší koberečky já stejně budu brát klasickým vysavačem, ale mně spíše šlo o různý bordel takhle na sedačkách, který, jak víte, pokud máte perforované sedačky s odvětráváním, tak se tam vždycky zažere a pak je docela problém to z toho dostat. A další věc, co mě zajímalo, třeba mě tady vadějí tady ty lištičky, respektive ty spáry, kde je ten bordel, takže my si ukážeme, jak to funguje v praxi. Znovu jenom opakuju, na ty větší plochy určitě budu používat vysavač, ale tady si ukážeme, jestli nám to vysaje dobře, anebo ne. Jak můžete vidět, tak sedačku to vysálo naprosto bez problémů a podíváme se ještě na tu lištičku, nebo tu spáru. Já myslím, že je docela dobrý, co? Tak, jak jste mohli vidět, tak to vysává poměrně dobře. Možná byste si řekli, no tak ruční vysavač, tak to má vysávat. Jenže já už jsem těch vysavačů zkusil víc a ne všechny fungovaly dobře. Tady ten je docela fajn. Samozřejmě zkoušel jsem i nějaký český značky, nebo český, česko-německý, takový ty zelený. Zkoušel jsem vysavač od Parksidu, s tím jsem byl teda strašně nespokojený. Nutno jenom podotknout, že já nějak nehaním Parkside, já mám od Parksidu strašně moc věcí a 90% z nich jsou naprosto super, jo, v poměru cena výkon, prostě paráda. Ale zpátky k tomuhle. Za mě je to naprosto super, jediný negativní, co bych tomu vytknul, je to nabíjení. To je jako věc, která mě fakt jako úplně strašně irituje. Nechápu to prostě, proč to někdo vymýšlí na tady ten nesmysl v dnešní době, ale co už. Každopádně já to mám stejně doma v garáži, takhle si to jednou za týden vyndám, udělám si ty lištičky, ty sedadla a je to fakt paráda. Pokud dělám nějaký generální úklid a používám velký vysavač, tak samozřejmě to vezmu velkým vysavačem. Ale jak říkám, nechci ho každý týden tahat třeba, takže tady ta věc je naprosto super. A přátelé, teď se podržte, ta cena. Sem vám dám cenu, kolik mě to stálo, dám vám odkaz pod video a určitě vám to doporučuji vyzkoušet, je to fakt jako paráda. Baterka vydrží dlouho, už tím vysávám teďka asi měsíc a úplně v pohodě, zatím drží, takže to nabíjení není zase úplně takový problém, ale jak říkám, stejně by bylo lepší, kdyby tam bylo USB-C a nebo micro USB. Tak jo, díky za pozornost, neberte to jako nějakou odbornou recenzi, ale spíše doporučení věci, která funguje, protože jak víte, často si koupíte něco a nefunguje to úplně podle představ. Tak jo, mějte se hezky a nashledanou u dalšího videa.